Lovosický svaz Maďarů žijících v českých zemích připravil na Václavském náměstí v Lovosicích další folklorní festival. Na pódiu se střídali hudebníci a tanečníci čtyř národů. Dneska vystupují čtyři soubory. Český, maďarský, polský a slovenský soubor. Od minulého roku je tu změna, protože teď přijeli Maďaři ve velkém počtu, 42 osob, a je to jiný soubor a teď vlastně se to obohatilo polským souborem. Lovosický občané navštěvují naše vystoupení a programy a já bych řekla, že i se na to těší. Ochutává se už tradičně maďarské víno z Egeru a jsou tady ještě maďarské speciality jako maďarský chleba, pečivo a maďarské klobásy, papriky a tak. Maďarští Lovosičané se svým sousedům předvedou opět na Václavské pouti, kdy budou pro návštěvníky vařit tradiční oblíbený maďarský guláš.